Společnost Shell se před britskými soudy přiznala, že je zodpovědná za ropné úniky, ke kterým došlo v oblasti Ogonilandu v Nigérii v roce 2008. Od té doby se toho mnoho nezměnilo a obyvatelé poškozeného regionu čekají, jak se společnost k problému postaví. Na několika místech světa se po celý tento týden obrací lidskoprávní organizace Amnesty International na veřejnost, aby zviditelnila problém, ke kterému se staví hlavní viník katastrofy zády. Česká pobočka Amnesty International připravila kampaň Ropa za každou cenu a v rámci ní happening Nigérie mě tankuje. Symbolem kampaně jsou tzv. Ropné růže, které aktivisté rozdávají lidem a puget těchto růží dostali i zástupce společnosti Shell. Ropné růže symbolizují vzácnou floru, která kvůli neohleduplné těžbě ropy z delty řeky Niger vymizela. Formálně jako Amnesty International Česká republika bychom chtěli požádat společnosti Shell, tak zaprvé, aby přijala zodpovědnost vlastně za to, co se děje v deltě Nigeru, a nejenom vlastně za ty dva velké úniky, ale za celou devastaci, která tam vznikla. OSN zdůrazňuje, že musí být zřízen speciální fond s částkou 1 miliardy dolarů, aby bylo vůbec možné zahájit plošné čištění. Amnesty International bojuje za to, aby náklady hradila společnost Shell, která by podle Amnesty měla začít s nápravou okamžitě. A jednak, když si představíte havárii BP v Mexickém zálivu, tak BP si muselo vyčlenit 40 miliard dolarů na sanaci té havárie. Firmy by měly mít stejné standardy ochrany životního prostředí, stejné standardy vztahu k pracovní síle ve vyspělých zemích, odkud pocházejí, a měly by dodržovat stejné standardy i v rozvojových zemích a nikoli zneužívat toho, že rozvojové země nemají vypracovanou legislativu, není tam dostatečný tlak veřejnosti na to, aby dodržovali tyhle standardy. Únik v Ogonilandu byl zapříčiněn zanedbáním údržby ropovodů. To je jednoznačně, je to dokumentovaný, to bylo selhání údržby na straně Shellu. V zasažené oblasti žije 69 tisíc lidí. The effect of the oil spill have to make me to be displayed. Because where I was living, I could no longer live there. Because the income is destroyed. My means of income is no longer there. Znám ty příběhy těch lidí a nikdo si nedovede představit, co se tam vlastně děje, protože ty výpary ropy jsou silně karcinogenní, to znamená, že to působí na organismus. To znamená, že se můžou rodit děti, handicapovaný nějaký. Webové stránky programu OSN pro životní prostředí uvádějí, že v jedné z obcí v západním Ogonilandu byla naměřená kontaminace benzenem, což je známý karcinogen, na úrovni 900x vyšší, než je přípustné. Shell se k celé věci staví vágně, nereagoval na výzvy obyvatel Nigérie. K činnosti jej přiměly až britské soudy, kde se společnost přiznala ke dvěma velkým únikům v regionu Ogonilandu. Tiskového mluvčího české centrály společnosti Shell jsme se pokoušeli kontaktovat po dva dny, bez úspěchu. Na benzinové pumpě, kde probíhala část protestů, byl personál vzorně vyzbrojen instrukcemi, jak na protest reagovat. Můžeme se domnívat, že těžařský gigant usilovně pracuje na strategii, jak se vyrovnat s prohřešky způsobenými zanedbáním technologických postupů. Zprávy NTD, Praha.